Dobrý den, jmenuji se Vitaly Svěsták. S radostí podělím se s vámi o důležitou informaci. Když u vás vzniknou otázky, spojte se s člověkem, který vám poslal toto video a tak získáte odpovědi, které potřebujete. Kdyby váš dotyčný nebyl schopen odpovědět na vaše dotazy, tak spolu s ním můžete rovnou kontaktovat mě a já vám vše dovysvětlím. Vítám všechny investory a partnery investiční společnosti Helix Capital Investments Ltd. V dnešním videu chci vám ukázat, jak převést peníze z platebního systému Helix Money do svého backofficeu Helix Capital a následně zakoupit investiční balíček. Tady na příkladu svého partnera ukážu vám, jak se to dělá docela v několika jednoduchých krocích. Na začátku se přihlásíme do backofficeu. Zadáme login, pak zadáme heslo a potvrzením tlačítka vstup nebo přihlásit se vstoupíme do backofficeu. Tady, jak vidíte, na účtu u partnera 0. Ale já vím, že ten partner už si zavedl peníze do platebního servisu Helix Money a teď ty peníze převedeme do backofficeu. Proto, aby jsme to mohli uskutečnit, potřebujeme přejít do záložky doplnit účet. Tady zadáte částku $150 třeba. Tlačítkem vytvořit, to potvrdíme. A tady máte napsáno, vyskočí vám taková stránka, kde je uvedeno, že vy teď provádíte platbu, zboží nebo služby, doplnění účtu, obchod, tady jsou stránky backofficeu osobního, na částku $150, obchod Helix Capital Investment Ltd, způsob Helix Money, platební systém a tlačítkem pokračovat, potvrdíme. Teď nám vyskočilo okýnko autorizace, proces identifikace majitele účtu. A proto, aby jsme mohli vstoupit do platebního servisu Helix Money, potřebujeme se autorizovat. Tady máme vyplněno své mobilní číslo. V tomto poličku napíšeme své heslo, které jsme si vytvářeli při registraci a potvrdíme tlačítkem pokračovat. Teď tady vidíte, že my chceme zaplatit zboží nebo službu, doplnění účtu na stránkách. Stav našeho účtu v platebním servisu Helix Money je $152,77 a my chceme doplnit svůj účet na částku $150 a plus poplatek. Takže 85 centů z této částky nám bere systém za doplnění svého účtu v backofficeu. Takže tady na to tlačítko potvrdit zmačkneme. A tady máme, že hlášení napsáno, že na váš e-mail nebo telefon odeslán kód potvrzení. Kód o potvrzení vždycky se posílá na telefon. Kdysi dávno bylo, že se posílalo na e-mail, ale teď se posílá pouze na telefon z důvodu bezpečnosti, protože občas se prostě mailové schránky může se dostat tam cizí osoba. Takže tady máme napsáno, že zboží nebo službu, doplnění účtu, opakovaně jakoby stav účtu, kolik bude strhnuto z účtu. A tady bych chtěl připoutat vaši pozornost u těchto částek, které se budou odečítat z vašeho účtu v Helix Money, protože oni se změnili v porovnání s předchozím krokem. V předchozím kroku byla částka napsána, tady v tom poličku bude odečteno ve výši $150,85. V tomto kroce už máme tu částku o 10 centů menší. Proč? Protože těch 10 centů odešlo jako platba za
servis, který odesílá zprávy s kódem potvrzení pro vstup do platebního systému Helix Money. Takže abyste o tom pamatovali a věděli, abyste se pak nedivili. A proto doporučuji tady posílat celé částky, nikoli v centy, protože ty centy se nepřeposílají, a mít dostatek peněz na účtu, protože jinak od těch 10 centů, kdyby vám nestačilo, tak platba se může neuskutečnit. Tady si vypíšeme ten kód, který nám přišel SMS zprávou na telefon a zmáčknutím tlačítka potvrdit platbu pokračujeme dál. A teď vidíte, že na naším účtu v backofficeu Helix Capital máme doplněnou peněženku o $150. Pro dnešní video, co se týká převodu peněz z platebního servisu Helix Money do vašeho backofficeu v Helix Capital, je všechno. Jak vidíte, ten proces není složitý. Stačí pouze se naučit několik potřebných kroků. Přihlásit se do backofficeu, zvolit záložku doplnit účet, zadat částku, na kterou chcete doplnit ten účet. Upozorňuji, že částka měla by být celé číslo bez žádných centů, protože jinak centy se nepřevádí. Proběhnout procesem autorizace, identifikace majitele účtu v platebním servisu Helix Money. No a pak peníze máte na účtu a už za ty peníze můžete kupovat investiční balíčky. V dalším videu ukážu vám, jak se správně posílají peníze, přes jaké platební systémy posílají se peníze do platebního servisu Helix Money. Pro dnešek je všechno. S váma byl Vitalij Svěsták. Když se vám toto video líbilo a bylo pro vás užitečné, budu vděčný za lajky pod video. Přejem hodně úspěchů ve spolupráci se společností Helix Capital Investments Ltd. a velkého počtu registrace, velkých zisků a buďte šťastní. O všechno postará se společnost Helix Capital. Krásný den a brzy naslyšenou.